Takže lidi, a vítejte u dalšího videa, takže dneska budeme dokončovat tu věž. Nejspíš to bude ještě na jeden díl, takže tak nějak. Takže minule jsem lepil. To dělo už zaschlo, ale dá se s ním otáčet, takže je to dobrý. Což je zajímavé, když se to vezme. Tak a dneska vlastně budu lepit ty přepážky, co jsou tady na tom. Takže, věž dám teďka na kraj. A tady mám tu přepážku K62. Tady K62. Takže přepážka K62 a na ní se nalepí F9, F5. Počkat, ale jak to je? Ono to bude stejně zakryté, tady ty věci. Ale průzory půjdou vidět. Jo, to jsou elektrické průzory, proto to je tak zvláštně udělané. F9, F5. Jsou tady ty průhledné. Té. Podlož se teďka vůbec nejde vidět, jak ji mám bílou. A na to se nalepí ta K30 a K29. Tady. Když to takhle krásně odříznu z rámečku, tak to nemusím tolik zabrušovat. Pilníček. Dobrý. Dobrý. Bude se toho lepit ještě hodně. No, takže co se slepilo? Takže slepil jsem vlastně tyhle tři. Sakra. Co je?
Pořád rozmazané, ty vole. Aj. Zatracený křáp, ty vole. No. No. Tak jo, slepil jsem tady tyhle tři části, ale proč to nejde při? No tak. No tak. No, konečně, no. Tak jsou slepené, teď je nalepím na to věž, tak. No. Takže. Jo, jsem ale to přijde. No, vypadá to zajímavě. Jak je to, jak kdyby v té věži. Možná si říkám, že jsem to měl nabarvit předtím, než... Sakra, jsem to tady neobrousil. Ten kraj, jak jsem to vycvakl. Ale to už je jedno. Tak to pak nabarvím malým a velkým štětečkem, nemusím to řešit aspoň. Takže to je jedna strana a teď nalepím tu druhou stranu. O, tak jsem teďka zjistil jednu zábavnou věc. Jak jsou tam ty průzory, které se tam měly nalepit, tak já když jsem to zkoušel, tak vlastně ono by se to tam nevešlo. Protože ta věž je menší a když už to tam chci narvat, tak se to zasekne. Takže vlastně jsem tam ty konce těch průzorů nalepil do věže a ten zbytek odstřelil, protože tam nebylo místo. Ach jo, to je fakt zábava tohleto lepení. A to jsem si myslel, že už dám Revelu 90 bodů. Jako ne 100%, to je jasné, to bych mu nedal ani náhodou, kvůli těm pásům. Ale že to bude aspoň trochu lepší, co se týče bodového hodnocení. Opravdu zábava, jo, tady tohleto lepení. Ty vole, tak drž! Měl vzít lepidlo. Takže teď to budu držet chvíli. Tak to by bylo. Věž je tak z půlky dokončená. Tak slepení se povedlo, jen to jak si je nedrží. Když jsem tam dal izolepu a to... No teď budu lepit ten opancéřovaný kulomet, co bude tady v této části. Pak se dolepí ještě nějaké ty antény a kdysi cosi. Ale jinak ta věž vypadá fakt otřesně. Ale jako je vtipné to, že vlastně ve věži není nikdo. Všichni jsou ve spod tanku, teda všichni tři. Věž je elektronicky ovládaná. Že jako co se týče, tak je to celkem pokrokový počin. To. Tak já ti umyslím dalšího videa.